teďka vám ukážu, jak se změní tuhle Instagramovou tapetu. Takže pojďte se mnou, dejte like, odběr a sdílejte tohle video. Takže půjdeme do zkratek. Ne, první půjdeme do fotek. Tam máme tohle. Pak půjdeme do zkratek. Jo, tohle si vyfoťte. Pak půjdeme do zkratek. Tady dáte půzko, dáte otevřít aplikaci, nasadíte to na Instagram, pak klikněte na to nahoře, dáte přidat na plochu, dáte tam obrázek, jaký jste si zrovna vybrali, a napíšete tam Instagram. A nebo třeba 6-7. Je to úplně jedno. A máte hotovo. Tak čau, tohle je pro dnešek všechno a čau.